Pojď sem, nastup si. A kdo jsi? Dělej, nastup si, mířím na tebe, nezajímá mě, kdo jsi. Nevytahuj ten telefon, sedni dovnitř, ať tě zastřelím, do břicha. OK, tak mi řekni, jak se dá nejdřív. Sedni si, dělej! Dělej! Sorry, nope, teď to mi zavání trošičku. Ona jako si nechce nasednout, chlape. Ona budeš... Co to? Já nevím, jak mám to vysvětlit, ale prostě ona si nechtěla nasednout a odešla. Já se omlouvám, jedu, naschle.